Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak trvale smazat hru z vaší herní knihovny Steam. Takže jako první věc na našem počítači spustíme herní knihovnu Steam a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v horním menu přejdeme do záložky Knihovna. Tímto se nám zobrazí kompletní přehled her, které v herní knihovně Steam máme. Zde, v levém bočním menu, si tedy vybereme hru, kterou bychom z naší knihovny chtěli odstranit, tuto hru následně kliknutím označíme, zobrazí se nám detail dané hry a zde v menu hry klikneme na tlačítko Podpora. Tímto se nám zobrazí podpora služby Steam pro danou hru. My zde sjedeme níž do sekce Jaký problém máte s tímto produktem a v této sekci vybereme položku Chci tento produkt natrvalo odstranit ze svého účtu. Nyní jsme upozorněni na to, jestli chceme opravdu tuto hru ze svého účtu smazat. Také zde máme všeobecné upozornění, že nedostaneme žádné peníze zpět, takže pokud nás hra nějaké peníze stála, případně jsme do hry peníze dali, tak tyto peníze zpět nedostaneme. Pokud jsme si tímto krokem tedy jistí, tak klikneme na tlačítko Ano, natrvalo odstraňte vypsané produkty z mého účtu. A po malé chvilce je vše hotovo a tato hra byla z našeho účtu smazána. Nyní, když opět přejdeme do záložky Knihovna, už v levém bočním menu můžete vidět, že tato hra byla z našeho účtu smazána. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.